Tak, jsem tady. Připraven, tak co jste mi tam nahlasovali? Pojďte mi to ukázat. Škoda 130, jo? Tak jo. Převahou 75%, dobře. 3:1. Vrátil se nikdo nechce, proč? To je mi záhada. No tak jo, hele, vybrali jste si škodovku, budete mít škodovku. Hradstar, ty jsi hlasoval pro favorita, jo. Zrovna od tebe bych čekal škodovku. Tak kde pak máme toho šneka? To je od Jacka, že jo? Mám složený. Jdeme hledat Jacka. Jacka šneka. A tady šnekrelí, pojďme na to. Ale on tam má ten realistik, ne. On tam vlastně nastavil ten realistik, to bude peklo. Ty není jméno mého oblíbeného streamera, veď? Tak vydržte. Já musím zjistit heslo. Tak je to tam. Pro 130. Neho. A jaký na ní dáme setup? Stačí nebourat. Ano, ano, děkuju. Budu se snažit. No, ta škodovka se bude krásně točit, hele. A co tady máme vlastně vůbec za povrch? Nich a pak... A pak gravel a naposled je tarmac. OK. Takže snížek, no to by nemusela být taková tragédie. Akorát to je ten Argento s tou vracičkou hned na začátku, nebo ne? Teda ten snow tady. No nic, jdeme na to. Šnekrelí může začít. Dobře, takže cílem tohohle šnekrelí je porazit Radstara a nesejmout strom. Uvidíme, jak dlouho to vydrží. Krásné, ale tady mám nějaký Kalen View. Ale dřív, než jsem startoval asi, že? Nějak... OK. Ne. Dva, jedna, jeď. Pravá dva, 40. Ještě upravíme pravá, potom. 120. Levá dva, utáhne 200. Opatrně.
kope do levá 5, 70. Opatrně, skok. Bacha, levá 6. Přes horizont, pravá 3, dlouhá, utáhne 40. Pravá 4, 80. Levá 5, neřeš, přes horizont, 70, levá 5, dlouhá, utáhne, váže přes horizont, 160. Pravá 4, dlouhá, utáhne, levá 4, řízí. Je to hrozný skok, ale aspoň se u toho možná nespotím jak prase. Levá 2, přes horizont, 120. Bacha, pravá 5, na, levá 2, do, pravá mírná. A takhle je to ještě dobrý, horší je to, když děláš ten skok naopak. Když si takovýhleho auta potom běž do toho VRTčka nebo něčeho takového. Levá 5, zúží. Levá 4, přes horizont, utáhne, opatrně, pravá 5, kope. Levá 2, dlouhá, přes horizont, bacha, 40. Ne, barone, tady to, asi to korza nikdo nikdy nehrál. Tady nikdo neví, co to znamená ani. Pravá 3, 70. Pravá 4, klikaté, drž se uprostřed. Pravá 4, drž se vlevo, 100. Pravá 4. Levá 4, dlouhá, utáhne, 30. Levá 4, dlouhá, drž se vpravo, 120. Se podívej v chatu, tam ti to vysvětlej, hele. Pravá 4. Pravá 4, drž se vpravo. Levá 5. Pravá 3, dlouhá, 120. Je to na Google Play. To je vůbec. Pravá 3, hodně utáhne, hodně dlouhá. Vidíš, až jsem se z toho otočil. Pravá 3, hodně utáhne, hodně dlouhá. Levá 3, hodně utáhne, hodně dlouhá. Uvnitř pozor. Klikaté, drž se uprostřed. Pravá 3, hodně utáhne, hodně dlouhá. Klikaté, drž se uprostřed. Levá 2, dlouhá, dokola, rozšíří. Přes horizont, levá 3, neřeš, 70. Pravá 2, dlouhá, hodně utáhne, 60. Levá 3, dlouhá, utáhne. Levá 2, utáhne, 40. Pravá 5, 70. Bacha. Přes horizont. Pravá 2, utáhne, levá 5, 140. Kope, skok, kope. Pravá mírná. Levá 4, utáhne, přes horizont, 80, pravá 3, neřeš, 140. Ty vole, tak já se mu tam vyhnu, tomu sloupu. No dobrý. Opatrně. Levá 2, utáhne, přes horizont, do, pravá 1. Levá 4, 140, kope. Levá 4,
pravá 2, přes horizont. Kope do. Cíl. 19. místo, no nic moc. A oni asi budou ty favoriti, budou asi trošku rychlejší. Teda asi to špatně, no není to Richard Barnes Rally, no. My tady nic jiného neuctíváme v podstatě. Ale je vás hodně už v tom šnekovi taky. Jo, a na Jacka nějakých 45 vteřin. Tak to ne, to se mi nelíbí. Takhle by to nešlo. A Torsby, tady je ten vracáček na začátku. Tady na něj najíždí podle mě v tom obrázku. Jack skončil zle. Jakože měl nějaký SRK. On to trefil možná docela. Takže je tu šance ho porazit pořád. Tři, dva, jedna, jeď. Levá mírná, 80. Levá 4, do, přes horizont, pravá 5, 140. Opatrně, levý vracák, utáhne, pravá 4, do, přes horizont, levá 5, pravá 2, utáhne. Jo, výborně. Vždycky hovno vidět. Opatrně, levá 2, 160. Hraju kuželky tady. Jak to, že v RBR není ring? Slovakia ring tady máš. Tak nekecej. Pravá 5, levá 3, utáhne, pravá 3, utáhne, 50. Levá 5, dlouhá, levá 3, dlouhá, utáhne, 40, pravá 4, 50. Pravá 2, levá 3, dlouhá, 80. Pravá 2, utáhne, do, přes horizont, levá 3, 60. Pravá 5, dlouhá, 60. Levá 3, 50. Přes horizont, utáhne, brzda. Pravá 3, utáhne, což je devátý, jo? 120. Předpokládám, že tady se hodně lidí zabilo na tom vracáčku na začátku. Levá 3, do, přes horizont, utáhne, levá 2, 70. Skok, levá 5, zúží, stop. Pravý vracák, neřeš, 180. Pravá 4, utáhne, 250. Přes horizont, brzda, drž se vpravo, pravá 3, 150. Já jsem ho nevytočil čistě snad nikdy, hele. Levá
5, pravá 2, 60, levá 3, nezeš, 50, pravá 4, 80, levá 5, dlouhá, přes horizont, utáhne, levá 2, dlouhá, utáhne, pravá 2, dlouhá, dokola. To Martin ho projel bokem, tak to bych, pravá 4, to bych chtěl vidět, to musí vypadat fakt pěkně tam v tom místě. Dobrý. To bych se neodvážil asi. Jo, ještě 6 vteřin na dofíka, no to. To ne, to neberu. To se musí změnit. Ale porazil jsem nějaký favority, jo, takže to mě těší. Že ty si tam měl toho Wartburga ještě, no, dobrý. Jo, ve třídě čtvrtý. Not bad. Jo, a koukám tady Jack, tady to Jack asi zapíchnul už nějak. Jo, už je poslední, no. Jo, a narad stará minuta, ale on to taky tam zapíchne. Toho doženem ještě. Patnáct kilometrů. No. Půl sedmí, no tak to nevím, jako ten Garc asi dneska nedojedu, nebo pojedu tady do 6 do rána. Dneska jdeš docela pěkně. No, na tom YouTube, co jsi koukal na tom YouTube, ten záznam, tak ty jsi koukal na to VRCčko zrovna, že jo, udělaný. Jo, děkuji, hele, napiš mi klidně to, já ti dám nějaký odkaz na ty cheaty, ať to trochu jako vyrovnáme, víš co, ať jsme na stejný úrovni. No, na tom YouTube to si koukal na to VRCčko, který jsem totálně podělal díky tomu setupu blbýmu, že, který jsem se snažil jakoby sám vylepšit, tak až jsem ho úplně dosral, no. Jo, asi včera jsem to zveřejňoval, no. Co bylo včera, není dnes. Dobře, jo, dobře. Tak uvidíme. Musíš se podívat to, na ty historiky nějaký, ale nějaký třeba to. 6. 7. round, tam už to jezdilo pěkně. Tam jsou pěkný věci na tom. Jo, jinak kdybyste nevěděli, tak občas teďko dám i nějaký záznam na YouTube, kdyby vám něco uniklo. Někde tady na tom Twitchi mám ten odkaz. Takže kdybyste něco nestihli třeba, tak jsem to teďko přidal na YouTube. Kdyby chtěli třeba osvěžit nějaké památné momenty. Ještě bych z toho chtěl udělat nějaký třeba občas výstřižky a tak, ale na to už mi nezbyla kapacita. Influencer, ty vole. No. 3, 2, 1, jeď. Přes horizont, 70. Levá 2, neřeš, klouže. Levá 4, přes horizont, 80. Influencer, a to se mi líbí, hele, to je pěkný slovo. Pravá 3, neřeš, levá 4. Pravá 2, neřeš, klouže, most. Levá 4. Pravá mírná, 80. Pravá 3, dlouhá, váže přes horizont, 50. Levá 2, rozšíří, poloviční, klouže. Pravá 3, klouže. Skok do pravá 5.
Levá 5, pravá 5. Levý vracák, neřeš, kope. Pravá 4, opatrně. Levá 2, klouže. Přes horizont. Pravá 3, 40, pravá 4. Drž se uprostřed, skok, 150. Přes horizont, pravá 5, 80, pravá 3, 60. Levá 4. Přes horizont. Drž se uprostřed, skok, 70. Brzda, levá 4, pravá 3, utáhne. A tak nebude říkat klouže jen tak, přes že? Přes horizont, do, levá 4, hodně utáhne, poloviční, pravá 2. Přesně tak, Jack říká vždycky pravdu. Levá 4, pravá 4, skok, 70. Přes horizont, do, pravá 5, 60. Levá 1, 60. Mimochodem Baron Zaj třeba dva, Honza Čechovský, já říkám Jack Check, protože to je jeho alter ego, tak to je ten člověk, co namluvil tady toho navigátora, jo? Pravá 6, 70, levá 2, pravá 2, utáhne, můžeš zčeknout jeho stream hudební, můžeš si třeba vybrat písničku na přání i nějakou rockovou, akorát někdy jindy, až nebude nemocný jako dneska. Takže doporučuju. Přes horizont, do, levá 3, pravá 5, dlouhá. Drž se uprostřed, skok, 250. Bacha, bacha, pravá 2, utáhne, váže přes horizont. Levá 3. Pravá 4, 120. Brzda, kope, levá 2, utáhne, pravá 5, přes horizont. Levá 3, pravá 2. Levá 4, zúží, pravá 4, poloviční, 100. Bacha, bacha, brzda. Levá 3, hodně utáhne. Pravá 2. Přes horizont, pravá 2. Levá 2, přes horizont. Pravá 4, levá 3, dlouhá, neřeš, 120. Přes horizont, do, pravá 2, utáhne, 60, levá 3, utáhne, 120. Pravá 4, pravá 2, neřeš, klouže, 120. Levá 5, dlouhá, pravá 5. Levá 3, drž se vlevo, přes horizont, pravá mírná. Levá 4, neřeš, pravá 4, 60. Levá 3, dlouhá, otevírá, 250. Kope, drž se uprostřed, 120. Levá 3, pravá 3, 60. Přes horizont, levá 2, utáhne. Levá 5, pravý vracák, neřeš, 100. Přes horizont, pravá 2, 70. Levá 3, utáhne, poloviční, pravá 4. Levá 4, levá 3, neřeš. Pravá 2, neřeš.
přes horizont, stop. Levá 4, neřeš, utáhne 3. Drž se vpravo, jo, přes horizont, drž se vlevo, skok. Pravá 4, levá 2, neřeš, klouže. Přes horizont, jo, levá 5. Váže přes horizont, utáhne, 80, brzda, pravá 2, možná, levá 3. Pravá 2, utáhne, levá 3. Levá mírná, přes horizont, drž se vpravo, pravá 5, přeskok, brzdí levou, 120, bacha, bacha, brzda. Levá 2, dlouhá, dokola, konec utáhne, pravá 3, dlouhá. Levá 3, řízni, pravá 3, utáhne, poloviční, levá 2, neřeš. Pravá 2, dlouhá. Levá 4, utáhne, dlouhá, levá 6. Drž se uprostřed, přes horizont, 60, bacha, pravá 3, utáhne, 40, levá 2, neřeš, 100. Přes horizont, jo, pravá 2, utáhne, 60. Levá 1, utáhne, 100. Přes horizont. Levá 4, bacha, velký skok. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, 80. Levá 3. Bacha, přes horizont. Levá 3, utáhne, poloviční. Pravá 2. Levá 3, neřeš, poloviční, utáhne. Přes horizont, jo, levá 2, neřeš. Kope, pravá 2, dlouhá, otevírá. Přes horizont, levá 2, 80. Přes horizont, levá 4, utáhne, 100. Levá 3, utáhne, pravá 2. Přes horizont, bacha, bacha. Pravá 2, utáhne, těžká, levá 3, utáhne, 70. Přes horizont. Pravá 3, zúží, utáhne 2, 40. Levá 2, 30. Pravá 2, levá 2, utáhne, 30. Pravá 6. Přes horizont, 40, pravá 2, neřeš, přes horizont, levá 2, poloviční. Pravá 2, levá 3, dlouhá, otevírá. Drž se vlevo, 40. Pravá 2, neřeš, utáhne, 40, přes horizont, pravá 2, neřeš. Levá 4. Přes horizont, levá 3, hodně utáhne, 80, levá 5, 140, přes horizont, pravá 5, zúží, 200, přes horizont, 70, pravá 4, 160, přes horizont, 100, pravá 5, 180, přes horizont, 50, skok, 160, a tady to sviští. Přes horizont, 160, opatrně, pravá 3, neřeš, poloviční, 120, levá 3, 160,
Drž se uprostřed, přes horizont. Cíl. No, nakonec to není tak hrozný. Jo, řekl bych taky, že mi to jde líp než to VRCčko, no. To VRCčko je moc rychlý, no. Jo, Rastare, já jsem zapomněl, že to má i vyšší rychlostní stupeň než trojku, no. Ale ta trojka tady bych řekl, že je taková univerzální, že na tý by se klidně dala odjet celá rally, tyjo. Mohl jet na trojku celou RZ-u. Marcela jsem předjel o vteřinu a půl. Jacka o 2,5. Kokain ten to někde vyvalil a tady... Takže to není ani čas jako za SR-ko, ne? To ten člověk tam usnul na té trati podle mě. Jo, i když ona je zase dlouhá, tak asi jo. Asi jo. Ale desátý nevadí. Tady je úspěch dojet, jako jo. Ještě s tím realistickým poškozením, tady... Já jsem na to úplně zapomněl, že jsem jak prase, jako chvíle má, ale... Jo, do píku, asi to sedí. Ale já jsem viděl někde v těch výsledcích, že tam jsou třeba lidi... V některých jako RZ-ách, kde třeba bylo SR-ko, byl tam ten čas SR-ka a pak člověk ne, jako ještě za ním, který neměl SR-ko a měl třeba o 10 minut víc prostě jakoby ten čas, že jo. Nevím, jestli to bylo zrovna jako v tomhle šampíku, ale někde jsem to tam viděl. Tenhle za servis, no vidíš, to mě nenapadlo. Ono to připočítá vlastně k té RZ-tě. Ještě, že mám tady v chatu samý chytrý lidi. Tři, dva, jedna, jeď. Levá tři, dlouhá, 80. Pravá dva, utáhne, 140. Kope. Pravá mírná, 50. Levá dva, přes horizont, utáhne, 40. Pravá čtyři. Kope, 60. Pravá čtyři. Do, levá dva, utáhne, pravá dva, 150. Levá čtyři, utáhne, neřeš, 80, pravá tři, přes horizont, utáhne, drž se vpravo, 120. Velké hrboli, bacha, 60, pravá čtyři, na, levá jedna. Přes horizont, 60. Levá 4. Pravá 2, utáhne, otevírá.
pravá 2, poloviční, 60. Levá 2, dlouhá, utáhne, neřeš, 50. Pravá 3, utáhne, bacha, pravá 3, možná, 60. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Klikaté, drž se uprostřed, 80. Levá 3, hodně utáhne, hodně dlouhá. Klikaté, drž se uprostřed. Byla delší, než jsem čekal. Pravá 3, hodně utáhne, hodně dlouhá, stop. Jsem to tady přetočil i poprvý. Nebo s tou Toyotou, nebo co jsem to jel. Tu Toyotou na sněhu možná. Levá 3, dlouhá, utáhne. A už nevím, já už se taky přetočím všude. Drž se vpravo. Levá 4, utáhne. Pravá 5. Levá 5, dlouhá, 160. Pravá 4, dlouhá. Pravá 4, dlouhá. Levá 5, krátká, stop. Levá 4, neřeš. Klikaté, drž se uprostřed, stop. Levá 2, utáhne, 70. Opatrně, pravá 2, neřeš, 70. Pravá 4, utáhne 2, přes horizont, 70. Levá 5, 50. Pravá 4, přes horizont, 140. Bacha, skok, drž se uprostřed, drž se vlevo, pravá 2, neřeš. Neboj se, hele, Porsche bude taky dneska. Pravá 2, utáhne přes horizont, drž se vlevo. Tohle je takový junior Porsche a... Pravá 3, 80. Potom si dáme pitlíkovi jednohubky a 4, tam už bude opravdový Porsche. Přes horizont, na, pravá 4, dlouhá, utáhne, 60. Přes horizont, brzdí levou, pravá 4, stop. Doba naštěstí po mně nehrozí, levá takže 5, to je pojď. Levá 4, dlouhá, váže přes horizont, utáhne 3, pravá mírná. Drž se uprostřed, skok, 70. Pravá 5, kope, 70. Pravá mírná, stop. Ale až dojedu tady toho šneka, tak pojedu RGTčka. A tam pojedu právě s Poršákem. Cíl, dáme to ještě jednou. Tak určitě, Čeku. Ale žhavej. Může mi někdo vysvětlit, co se stalo s tím Discordem? Já tady vůbec nevyznám. Nic, kašlu na to, jdeme dál.
se v tom Discordu potkávají normálně tlačítka z telefonu s těma tlačítkama na liště od toho Discordu. Nemůžu na to prostě kliknout. Against Sweden. To bude taky rychlovka, koukám, 14 km. A pak další 14 km, to ten Jack tam zase nastavil. To inspiroval Uvaldy, ne? Jdem. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá pět, 80. Pravá pět, zúží, 180. Levá 3, utáhne, vynáší, 50, pravá 5, 200. Ježiš, to je tadle. A už vím, co to je, to jsou tyhle ty hnusný levý zatáčky. Si pamatuju z toho historik šampíku. Levá 3, vynáší, 120. Pravá 5, 160. Levá 5, 160. Bacha, pravá 3, uklouzaná, vynáší, 150. Pravá 3, bacha, uklouzaná, 60. Levá 4, 60. Pravá mírná, 70. Pravá 4, zúží, opatrně, do levá 2, 30. A je klípeček, to zase bude pravá něco. Pravá 5, 160. Levá 3, zúží, vynáší, 80. Pravá 3, uklouzaná, 80. Bacha, levá 5, bacha, dlouhá na konci utáhne. Konec pro brzdi, bacha, levá 3, zúží, vynáší, 160. Dobrý, není to strom. Tady ty stromečky jsou vypínací v tom realistiku. Pravá 2, brzda, bacha, klouže, vynáší.
levá mírná, 160. Pravá 5, klame, 50. Levá 5, dlouhá, do, levá 5, 40. Levá 5, vynáší, opatrně, 100. Pravá 4, klame, 200. Teď si dej hodně bacha. Levá 3, utáhne, zúží, bacha. Pravá 4, opatrně, hodně utáhne, vynáší, 70. To snad ne. A dobrý, je to na kola. Pravá mírná, 80. Bacha, skok, kope. Levá mírná, 350. Teď si dej hodně bacha. Brzdí levou, levá 3, 40. Já brzdím pořád levou. To mi nemusíš hlásit. Opatrně, zúží, 120. Levá 5, 100. Pravá 4, zúží, 30. Pravá 6, 200. Teď si dej hodně bacha. Levá 4, hodně utáhne, zúží, vynáší. Pravá 3, opatrně. Do, pravá 6, 80. Levá mírná, 80. Teď si dej hodně bacha. Levá 5, dlouhá. Do, levá 4, dlouhá, zúží, 140. Pravá 5, dlouhá, klame, 70. Levá 3, 60. Bacha, levá 3, zúží. Ty vole, zase. No, vesel tam mi docela jdou zatím, ale. Vždycky bacha, na kola. Levá 2, brzda, zúží, vynáší. 70. Levá 3, opatrně, 70. Pravá 3, dlouhá, 400. Tak to už víme dávno, že je to celý načítovaný přece. Pravá 5, přes horizont, 120. Teď si dej hodně bacha, konec pro brzdi. Pravá 4, klame, 40. Levá 5, hodně utáhne, zúží, 80. Pravá 4, 70. Levá 3, vynáší, 30. Pravá 4, dlouhá, vynáší, 30. Levá 5, 50. Levá mírná, 60. Pravá 5, rychlá, 140. Teď si dej hodně bacha. Brzda, levá 3, opatrně, vynáší, 80. Levá 3, zúží, vynáší, 180. Pravá mírná. Levá 3, klikaté, zúží, prodej. Pravá 3, levá 3. Pravá 4, 40. Pravá 6. Bacha, bacha, brzda, pravá 2, utáhne, 40.
pravá 4, 200. Teď si dej hodně bacha, levá 3, brzda, zúží, klouže, 80. Levá 4, do, levá 4, teď si dej hodně bacha, pravá 2, opatrně, klame, vynáší, 80. Levá 5, dlouhá, do, pravá 4, 350. Bacha, bacha, levá 4, zúží, 60. Ne! A mě co bylo v tom sněhu? No dobrý, furt to žije. Pravá mírná. Levá 5, zúží, 50. Pravá 5, hodně utáhne, dlouhá, opatrně, 150. Levá 4, utáhne, zúží, klikaté, do, pravá 5, 350. Teď si dej hodně bacha, brzdí levou, drž se uprostřed, přes horizont, klouže, pravý vracák. Levá 5, přes horizont. Klikaté. Levá 4, přes horizont, zúží, teď si dej hodně bacha, zpomal, zpomal, levý vracák, cíl. O, na tu bídu, desátý místo, ještě docela pěkný. Zamyslel, že mě to tady ještě vypne za cílem. Kritické místo potřebuje hodně upozornění. No, ale hele. Přijde pátý místo. Aha, koukám, tady hodně lidí. Hodně lidí už odpadlo. To je další 14-15 kilometrová RZ. Dobr, čís. Jsem do toho šneka nedával takhle za sebou. Je psychicky náročný. Tři, dva, jedna, jeď, rovně, 120. Levá mírná, 80. Levá mírná, jeď plnej, 140. Skok, drž se vpravo, 150. Bacha, bacha, levá 5, 50.
pravá 6, nezeš 180. Přes horizont, jeď plnej, 180. Přes horizont, 120. Kope, 50. Pravá 6, zúží, rychlá, opatrně, 70. Skok, kope, 140. Pravá 5, hrboli, 250. Kope, 160. Kope, do, pravá 6, dlouhá, 100. Levá 6, 100. Opatrně, levá 5, dlouhá, vynáší. Přes horizont, levá 5, 30, pravá 3, nezeš, 80. Pravá 3, nezeš, levá mírná, levá 5. Pravá 5, 60. Levá 3, utáhne, vynáší, pravá 3, nezeš, 60. Pravá mírná, přes horizont, 60. Tak máme krásnýho pavouka zase na skle. Opatrně, vynáší, pravá 3, 50. Levá 3, 50. Pravá 5, dlouhá, 40. Přes horizont, 70. Levá 4, klikaté, 30. Pravá 4. Do, pravá 5, přes horizont, bacha, opatrně. Pravá 3, vynáší, levá 4, 80. Levá 5, kope, 70. Bacha, skok, možná, levá 4, hrboli, 40. Pravá 4, 30. Pravá 5, do, pravá 4, dlouhá. Levá 2, bacha, přes horizont, brzda, vynáší, 50, levá 5, dlouhá, 30. Pravá 4, 60. Levá 5, přes horizont, 100. Bacha, kope, 30. Levá 4, nezeš, klame, uklouzaná, 80. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, 50. Drž se vlevo, levá 6, 70. Přes horizont, 40. Teď si dej hodně bacha, brzda, levá 3, dlouhá, vynáší, 50. Pravá 3, opatrně, klame, 100. Levá 3, nezeš, pravá 5, 40. Přes horizont. Levá 4, zúží, dlouhá, vynáší. Pravá 5, klikaté, opatrně. Levá 5, opatrně, pravá 4, vynáší. Levá 4, pravá 6, utáhne, pravá 4, dlouhá, levá 4, dlouhá, 120. Pravá 6, do, skok, kope, drž se vpravo, 70, drž se vlevo, přes horizont, 80. Levá 5, klikaté, 30, pravá 4, bacha bacha, opatrně, vynáší, 50, pravá mírná, kope, levá 5, 40, pravá 5, opatrně, 70, přes horizont, do, levá 6, 140, levá 4, klame, vynáší, 70, pravá mírná, přes horizont, 70,
drž se vlevo, skok, prodej, kope, 80, skok, drž se vpravo, prodej, 40, levá 4, 50, levá mírná, drž se vlevo, přes horizont, 30, pravá 3, neřeš, 40, levá 5, dlouhá, 40, pravá 6, klikaté, levá 4, utáhne, přes horizont, 30, pravá 5, vynáší, stop. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravý vracák, 40. Levá mírná, přes horizont, do levá 4, klame, vynáší, stop. Pravá 4, hrboli, klikaté, do levá 5, stop. Přes horizont, 40, skok, drž se vlevo. Levá 5, dlouhá, 40. Pravá 6, 30. Levá 5, přes horizont, 120. Levá 5, hrboli, 40, pravá mírná, 30. Levá 6, 60. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 2, neřeš, odboč, 40. Pravá 6, 60, levá 4, vynáší, klikaté, 50, pravá 4, přes horizont, 80, kope, do, levá 5, hodně utáhne, klikaté, 30, pravá 6, 60, levá 4, utáhne, vynáší, do, pravá 5, kope, 50, pravá 5, 40, levá 4, 30, levá 6, 70, pravá 5, 30, pravá 6, dlouhá, 50, levá 5, přes horizont, opatrně, 100, pravá 4, 30, levá 5, 50, drž se vpravo, přes horizont, 50, levá 3, 70, skok, možná, 30, pravá 5, drž se vpravo, 80, levá 5, 50, přes horizont, opatrně, 40, bacha, bacha, pravá 3, neřeš, 250. Trénovat zbytečný. Prostě sednu a jedu, ne. Takže jedeme skok, favorita, jo, příští týden. A to budeš, to máš jakoby v plánu nějak to, nějak střídat ty auta v průběhu toho šampíku? 70, levá 5, klikaté, zúží, opatrně, 180. Bacha, bacha, brzda, pravá 3, 30, levá 6, 40. Pravá 4, vynáší, 60. Levá 4, lehce řízdí, 60. Pravá mírná, 60. Levá 6, do, levá 3, zúží. Teď si dej hodně bacha, brzda, přes horizont, vynáší, 40. Pravá 3, klame, 40. Levá 3, dlouhá, 70. A takže to bude jakoby, že třeba první rally bude favorit, druhý rally bude třeba škodovka, jo? 40, nebo skok, opatrně, 50. Nebo uděláš jakoby třeba nejdřív jako část favorit třeba po, já nevím, 8 relí a pak uděláš třeba 8 relí prostě třeba škodovka. Levá 4, 30, přes horizont, levá 4, 30, pravá 3, bacha, bacha, brzda, uklouzaná, vynáší, 40. Jakoby mě je to třeba jedno, protože já, když budu mít čas, tak já pojedu úplně všechno, jako jo, takže. O mě se bát nemusíš. Kope, levá mírná, dlouhá, utáhne, 60, pravá 5, přes horizont, 160, skok, drž se vlevo, opatrně, kope, 140, pravá 6, 40, pravá 5, 100, opatrně, levá 3, 70, pravá 6, 120,
No, tak se budeme těšit na favorita, no. Super. Brzda, levá dva, utahuje, dlouhá, 60. Co, dneska jsem ho moc nepotrénoval. Pravá mírná, 80. Ale co, škodovka jako škodovka, ne? Pravá 6, opatrně, hrboli, skok, 60. Pravá 4, zúží, vynáší, 80. Do, levá 4, 30. Pravá 5, 30. Přes horizont, do, pravá 5, 50. Pravá mírná, 40. Levá 5, opatrně, most. Do, pravá 2, neřeš, odboč, pravá, 70. Pravá 5, neřeš, 80. Skok. Za cílem, dobrý. Ale zatím koukám, tady účast docela pěkná, takže já si myslím, že to bude v pohodě. No ale už jsem se vyškrábal na třetí místo, přijde. Dofík tam teda zatápí, ale... Red Star teda ten tam má jako hrozný nesmysl. A on říkal něco, že to tady to, že to někde podělal. A furt to nějak nevypadá. A pozor, změna povrchu. Vazgaby, je na tohle dobrý vazgaby. Jo, rad stál tyhle ty auto ovládá, no. To je jako fakt. Nebo si dám klasický greba, já zkusím ten klasický, on ten vazgaby bude zase uskákaný. Restar bude mít 100 a my 130, dobře. To ne penalizaci. Ne stovku jenom. A Falco už drtí Daytonu, kouk. Heineken after good race. No, tak. Když teď zajedu Good Race, tak si můžete dát Heineken. 3, 2, 1, jeď. Jedu. Pravá 1, poloviční, levá 3, rozšíří, 60. Pravá 6, do, přes horizont, 100. Bacha, přes horizont. Pravá 3, utáhne, kope, 50, přes horizont, 70, levá 6, skok, 120, přes horizont, do, bacha, pravá 3, utáhne, uvnitř pozor, kope, 150. Je, tam ne! Tak teď možná...
Už naštěstí mě to takhle vyhodilo. Tam by mě to zabilo. To nedá vyjet. Je jak na Fintele někde. Kdyby se líbil Martinovi. Ale přeskoč to. Levá 3, poloviční, 200. Je diskutabilní závodní stopa. Bacha. Levá 2, do pravá 3, dlouhá. Uvnitř pozor, stop. Tak snad nepřijde nějaká penalta, hele, na tom. Falko, nazdar! Levá 2, řízí, pravá 6, 70. Levá 5, utáhne 3, přes horizont, 140. Přes horizont, 180. Pravá 3, dlouhá, utáhne, přes horizont. Horizont, 250. Bacha, pravá 5, krátká, pravá 2, 60. Kope, drž se vpravo, do. Pravá 2, neřeš, 50. Skok. Levá 3, utáhne. Pravá 3. Levá 1, dlouhá, otevře, utáhne. Ursko nás čeká příští týden ještě, no výborně. Kopeček. Už to Falko konečně pravá trefí snad. Stop. Přes horizont, pravá 2, do, přes horizont, levá 4, stop. To teď dvakrát jel nadšeně, že je Ursko a ono vždycky přes byla neklasifikovaná SBO 1000, že jo. Most, stop. Přes horizont, 350. To nebude čekat teď. Bacha, levá 5. Je to možný, hele. Utáhne 3, pravá 4, přes horizont, 140. Ty káč. Hele, jako... Ta 130 má takovou dobrou vlastnost. Ona je jako kočka normálně. Pravá 4, vždycky se, horizont, vždycky se vrátí 140. Na kola. Akorát teda jsem teď jako ztratil, kde je cesta. Ono jen to nechce pustit na cestu. Levá 2, utáhne, levá 6, krátká. Jo, Martin, já vím, že to, že právě budou teď s 2000, ale kope, on Falko právě to teďko nějak dvakrát vždycky vám vyhlásil, jakože jedeme, 4, jedeme Ursko, do, 4, ale 4, oni se jeli jenom VRCčka, že jo, jenže ono jak... Jak je to v té klasifikaci tam vlastně otevřený, že jako můžeš s tím jet, ale cíl, pak nejsi započítaný do tabulky, že jo. Ty vole, perník a kokain za sebou, no to je dvojka. Takže realistik je moc krutej, jo. Tady moc nefungoval asi, no. Nevím čím to. A už jsem to zase úplně zapomněl, že vlastně tam je ten realistik. Ale musíš to mít ošéfovaný prostě, no, nenaděláš nic. Tak je pokálen. Dneska už jsem jednou byl pokálen, tak to vyzkoušíme znova.
Jacku, na Ursko se nemusíš regovat. Ono to... Tam jde jenom o to, že potom do tabulky, to je pak jakoby na Discordu u nich a tak, jakoby oficiálně, tak se ti nepočítají všechny závody, jo? Že se jedou, jede se, já nevím, třeba 14 závodů a z toho 8krát třeba je S2000 a mezi tím je prostě VRCčko a vždycky se jedou třeba dvě třídy, ale no, Martin ti to vysvětlí, teď Martin je to a Martin je admin tam na Ursku. Ostrá brzda, horizont, do, bacha, pravá dva. Zdravíme Falka, čau! Levá tři, neřeš, dlouhá, utáhne. Levá tři, utáhne, poloviční. Skok, do, pravá tři, neřeš. Levá šest, přes horizont, do, pravá tři. Skok. Levá šest. Horizont, stop. Pravá pět, přes horizont. Horizont. Levá pět, dlouhá, konec utáhne, 160. Bacha, pravá tři, dlouhá, otevírá, do, brzda, pravá dva, pomalu, 200. Levá pět, horizont, do, levá tři, dlouhá. Pravá tři, řízni. Levá tři, řízni, horizont, zúží, do, bacha, kámen, v, pravá, hodně krátká, pravá čtyři, levá šest, do, pravá tři, řízni, levá šest, dlouhá. Skok rovně, levá šest, pravá šest, přes horizont, pravá šest, přes skok. Levá pět, dlouhá, řízni, brzda. Retarder zleva. Pravá čtyři, utáhne dva, přes horizont, levá pět. Pravá šest, levá šest, přes horizont, brzda, levá tři, utáhne, jo, taky mám rád tyhle ty, přes horizont, tyhle ty cesty, spíš ty techničtější, než takový ty flatouty, pravá čtyři, zúží, tam se vždycky bojím to napálit totiž. Dlouhá, Já pravá jsem šest, přepálil přes převodovku horizont, asi. do, pravá pět, dlouhá, utáhne tři, přes horizont, pravá čtyři, do, levá tři, řízni, levá čtyři, řízni, bacha, levá tři, utáhne, zúží, pravá čtyři, dlouhá, utáhne tři, přes horizont. Kamen! Tak tady nic už, no. Do, pravá pět. Levá čtyři, přes horizont. Levá tři, řízni. Do, pravá pět, dlouhá, utáhne, zúží, do, levá šest, pravá šest, levá pět, bacha, bacha, levá čtyři, do, ostrá brzda, levá jedna, přes ručku, pravá tři, bacha. Přes ručku, jo, no, když to říkáš.
levá 4, přes horizont. Brzda, do, pravá 3. Pravá 4, řízní. Levá 4, přeskok. Cíl, dáme to ještě jednou. Desátý, no, to je ta ten slevo už, jo. Kokain. Perníka kokain zase za sebou, ty vole, no. To je dvojka. Tady je taky za mnou, to je vůd. O, naštěstí má už nějaký SR-ko, takže tady už mě v tom celkově mělo hrozí. A přesně tak, parádní koktejl. No, tak hele, ještě 9 kiláků. Bude to za náma. Rally R4, můžu dát i Rally R4? Určitě. Aspoň potrénuju trošku na jarní šampík. Si teda nevím, kdy dám ten guards potom, jo, ale to už fakt nevím, jako jo, já jsem původně. No, možná ho nedám vůbec. Nebo ho dám a stejně to někde udělám hned na začátku, dostanu serku a bude konec. 3, 2, 1, jeď. Pravá 2, levá 2. No právě, to je taková jednohubka, že se mi to vlastně ani nechce jet. Krátká, pravá 5, 100. Pravá 5, 180. A ještě Matys má R4, jo, no. 120. Člověk neví, co jet dřív, ty brděl. Bacha, velký skok, do, levá 2, zúží. Pravá 5, 160. Levá 4, nezeš, zúží. Pravá 4, řízní. Levá 5, 50. Polský Matys. Jako pravá fakt? 3, já myslel, že náš Matys. Poloviční, zúží, 60. Bacha, levá 5, dlouhá, utáhne 3, 60. Pravá 6, kopeček. Levá 3, nezeš, kope, 60. Bacha, pravá 4, přes horizont, pravá 2. Levá 4, utáhne, 60. Levá 3, utáhne, těžká, zúží, do, pravá 2, nezeš, 70. Pravá 4, přes horizont, pravá 3. Levá 2, dlouhá, utáhne, 120. Levá 5, 100. Drž se vpravo, skok, nezeš, 200. Brzda, velký skok, do, pravá 2, nezeš, 100. Levá 2, kope, 250. Levá 6, 60. Pravá 4, kope. Levá 3, nezeš, utáhne, zúží, 120. Nezeš. Pravá 2, utáhne, velké hrboli. Levá 6, dlouhá. Balkon, nazdar. Levá 3, utáhne, 50. Pravá 3, 70. Bacha. Krátká, pravá 5, levá 2, nezeš, možná, 60. Přes horizont, do, pravá 5, dlouhá, utáhne. Levá 6, 120.
levá 3, dlouhá, utáhne, zúží, horizont. Pravá 2. Za cílem, dobrý. Brďo, já tam proháním ty favority normálně. No, začínám se cítit na bednu ve šnekovi normálně. A? Tady rad star nějak zaspal. Máme ve šnekovi i to, power stage. Jestli mám pak jako to. Na tu poslední dát nějaký extra výkon. Pěkný zvouček, pěkný. 3, 2, 1, jeď. Přes horizont, levá 4, pravá 1, levá 4, 80. Pravá 3, levá 3, utáhne, pravá 3, utáhne, poloviční. Levá 3, 60. Krátká, pravá 4, levá 5, 180. Levá 5, utáhne. Do fíku 60. samozřejmě, že krátká, ano. Krátká, levá 5. To byl jenom takovej přeřek. Pravá 1. Krátká, levá 3. Víš, jak už jedu dlouho, tak jsem to řekl špatně prostě. Pravá 6, 150. Samozřejmě, že do toho dávám v každý RZ-tě 100%. Pravá 5, 100. Levá 3, utáhne, pravá 4. Levá 4. Pravá 4, bacha, retarder zleva. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, linie 70. Retarder zprava, 50. Pravá 6, přes horizont, 100. Levá 3, utáhne, 40, levá 3, poloviční. Pravá 3, utáhne. Přes horizont, 100. Krátká, levá 3, pravá 3, utáhne. Levá 3. Levá 4, utáhne, 80. Pravá 3, utáhne, 80. Pravá 3, utáhne, 120. Pravá 4, 60. Levá 3. Skok, levá 6, 120. Pravá 4, utáhne, 50. Levá 5, 60. Skok, 80. Levá 4, utáhne, pravá 4, utáhne, dlouhá.
Levá 2. Za cílem, dobrý. No, paráda. Můj historicky první průjezd šnekrelí je u konce. A nedopadlo to vůbec zle, bych řekl. Samozřejmě je to testovací round, takže musím trochu krotit nadšení, ale hele, jako druhý místo ve třídě je jako paráda. Celkově šestý. Dofík mi teda naložil jako docela slušně, ale druhý místo se počítá.